Vážení diváci Českého listu, děkuji vám za sledování tohoto videa, za jeho sdílení a za vaši podporu Českého listu. Je to skutečně velice důležité a já vám za to děkuji. Dnes se podíváme na krátké video z plenárního zasedání Fóra sjednocených kultur, kde vystoupil Vladimír Putin. Já pro vás připravuji překlad a dubbing celého projevu Vladimíra Putina z tohoto zasedání i s nadcházející diskuzí. A tady je malá ochutnávka. Ano, to je pravda. My vidíme, že abyste něco vyhráli na různých soutěžích v západních zemích, musíte buď vyprávět, psát nebo ukazovat něco o životě sexuálních menšin, transgender lidí nebo nějakých jiných transformerů, pro které existuje mnoho různých názvů. Ale já bych chtěl říct něco nečekaného. I tato témata a tito lidé mají právo vyhrát. I tyto příběhy by se měly ukazovat a vyprávět, protože i to je součást společnosti. Takhle lidé žijí. Je špatný, když jsou jediní, kdo vyhrává nejrůznější soutěže. Ale ta touha po rovnosti, o které, myslím, mluvil jeho africký ministr kultury, a ta rovnost by měla být všude, ve všem, v kulturních soutěžích. Tolik upoutávce a vy se teď můžete těšit. Mezitím nás ale můžete sledovat na Telegramu, YouTube, Odyssey, jsme i na Facebooku, Twitteru a tak dále. Stačí zadat Český list a poznat kvalitu.